Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abych vás uvítal. Těší nás váš zájem a doufáme, že budete spokojeni s tím, co dnes uvidíte. My, stroje, budeme pracovat za člověka, dokonaleji než člověk a pro jeho dobro. A nyní předávám slovo naší asistentce. Dámy a pánové, právě jste viděli dnes již slavného mechanického člověka sestrojeného profesorem Vondřichem. Výstava našeho spolku Futurum vám chce na konkrétních příkladech dokázat, že jenom v technice a vědeckém rozvoji je naděje lidstva. Moderní stroje osvobodí člověka od pokořující dřiny, odstraní hlad, bídu a tedy i společenskou nerovnost. Lidé se věnují pouze radosti, kráse a lásce. Přistupme k další koj. Prosím, prosím. Díky technice budou lidé ve všech směrech skutečně svobodní. Nebudou se například podřizovat ani diktátu módy. Každý bude nosit oblek podle své povahy a krejčí se stanou předními umělci. Ale nejen to, změní se docela i prostřed. A teď, vážení přátelé, přijde zlatý hřeb naší výstavy. Prosím. Snad nyní i poslední skeptik uzná význam prvních úspěchů profesora Vondřicha pro emancipaci žen, jejich nezávislost, rozvinutí jejich osobnosti a... Promiňte, prosím, ale... Směl bych se vás na něco zeptat. Ale ovšem ráda vám vysvětlím. Nebylo by mnohem výhodnější, kdyby se nádobí po použití prostě zahazovalo?
Prosím? Já jsem chtěl říct jenom tolik, jestli cena talířů není mnohem nižší než náklady na jejich mytí pomocí tohoto přístroje. Je mi líto, ale já osobně studuji vynálezy profesora Vondřicha pouze z technického hlediska. Nikdy jsem se nezabývala ekonomií ani... Ani mytím nádobí? Pánové, co je? Tudy nahoru. Tady vás ty policajti určitě nenajdou. Jak jste poznal? No, na první pohled. Vy máte ale obdivuhodný postře. Provedla. Já... Jak to, že se tu tak vyznáte? Víte, že jsem o těch dvířkách vůbec nevěděla? No, já jsem totiž chodím jenom kvůli... Zajímám se o budoucnost. Aha. Já chodím na výstavu denně, nevšimla jste si? Ale nemám zrovna na rozhazování a tak jsem si prostudoval všechny tajné vchody. Víte, to je jenom věc metody. Já jsem si opatřil všechny plány této budovy. Aha. A... Proč vás teda honí? Jestli se nemýlím, tak jste říkal, že vás zajímá budoucnost. Ve vašem případě výjimečně i minulost. Co jste provedla? Nic. Nic zvláštního. Vraždu. Ne. Jo. Vážně. Zabila jsem jednu mladou dívku. Říkáte to, jako byste mluvila o počasí. Poslyšte, už jste musel někdy celou noc tancovat s pultuctem připitomělých mladíků. Ne. No, já ani nevím tancovat. Tak vidíte, a nechtěli vás náhodou výhodně provdat za obchodního partnera. Jestli vám dobře rozumím, tak to vypadá spíš na sebevraždu. To jste uhád. Zabila jsem své minulé já. No, teď si zatím vydělávám tady přednáškama na výstavě. Já totiž obdivuji techniku, moderní stroje, vynálezy. Víte, to říkáte vždycky strašně krásně, jenom ve vědě a technickém rozvoji naše naděje. Posmíváte se mi? Ne. Já jenom chodím pravidelně na vaše přednášky. Ale profesorovi mechanizmy se vám nelíbí. No, na výstavě nejsou jenom ty jeho hračičky. Tak to je ovšem názor laika. Ne. Ale ano, ne, ano, ne. Protože kdybyste hlouběji pronikl do profesorových koncepcí, tak byste musel uznat, že... Já dělám také jisté pokusy v tomto oboru. Ne. Ano. Tak proto jste napad profesora. No, já se snažím řešit ten problém jiným způsobem. A jakým? No... Povídej. Budete ale první, kdo o mých pokusech uslyší. Neprozradíte mě. Přísahám. Zastavte! Říkal jste přece doprava. Ano, ale dál musíme pěšky. Víte, tetička mi totiž nedovoluje dámské návštěvy. A kdyby mě vyhodila, tak... Ale pojďte, bude to docela krátká a příjemná procházka. Tak to je moje laboratoř. Tenhle velkopodnik patřil mému strýci.
Dokázal geniálně spojit lidskou ješitnost s důvěřivostí a byl z toho docela slušně živ. Ale po jeho smrti upláchnul ředitel podniku i s recepty a teta musela továrnu zavřít. Pak ovšem dorostl mladý a talentovaný synovec a teta ožila novou nadějí. A tak tady připravují nejnovější, nejmodernější a nejúčinnější prostředek pro vzrůst vlasů. Ale říkal jste, že chcete vytvořit umělého člověka. Ano, ale tetička doufá, že obnovím starou slávu Soborely. Proto mě všechno tohle financuje. Vidíte, jaký význam může mít holohlavost pro rozvoj vědy, ale teď vážně. Já prostě vycházím z předpokladu, že život se zrodil z různých druhů záření a elektrických výbojů. Ode dneška nešáhnu ani na vypínač. Tak jednoduché to zase není. Bohužel. Snad bohu dík. Myslím, že lidé jsou s dosavadním způsobem rozmnožování docela spokojeni, vy ne? Ano. Ne. Totiž... Co jsem chtěl říct? Víte, já se totiž domnívám, že v každé buňce je uložen tvar budoucího organismu a že stačí dát buňce jenom počáteční energii a ona už si potom vytvoří svého golema sama. Golema? Ano, golema, tedy já jim totiž říkám golemové. Hodí se to spíš do Čech. Ale moji golemové budou vlastně také stroje, tedy myslím, pozor, je to od kyseliny. Tedy myslím biologické stroje, protože budou odvozeni od svých lidských vzorů. A nebudou ti vaši golemové nebezpeční? Ne. Ne. No, to stačí při procesu odvození vytvořit sekundární vrstvu. Já myslím populárně řečeno vložit do jejich matrice příkaz. Služ svému vzoru co nejlépe, dělej jenom to, co mu prospívá. Jejich práce nebude ovlivňována ani strachem nebo citem, ale budou naopak ještě silnější a obratnější. Budou to dokonalejší kopie svých lidských vzorů, prostě kopie do všech detailů. Včetně pohlaví. Ano, to ne. Totiž, to jsem chtěl říct. Nemáte hlad? To jste hlad. Mám. Teda, kuchař jste výborný. Ještě žádný biftek mi tak nechutnal. Děkuji vám, to mě opravdu velice těší, opravdu. Pak? Pardon. Děkuji. Trochu kečupu? Když budete tak hodný. Prosím. Tetička. Co, tetička? Já tam mám biftek. Péťo! Vidím. Zbytečně se schováváte. Dobrý večer. Slyšela jsem hlasy. Myslela jsem... Ne, to jsem si jen tak povídal při práci. Tomu ty říkáš práce? Víš, co posledně říkala paní plukovníková? Prosím. Že ty tvoje pokusy jsou jen blaf. No. Aby si se mohl vodit žence. To nic se ti, to byl asi nějaký králík. Náhodou mě nemohla vůbec vidět. Zalezla jsem jako jezebe. No, vám se to směje. Jo, směje. Podívejte se náhodou.
Bože. A bolí to? Strašně mě to bolí. Ne, to se nezlobte, ale musíte okamžitě domů. Domů? To jste přesně uhád, kam zrovna teď nepůjdu. Prosím vás, pochopte moji situaci, já tady... Před mým bytem určitě někdo hlídkuje. No jo. Já vím. Co neznáte moji tetu? A vy neznáte mého otce? A kdy se vyspíte vy? To já někde u svých králíků. Dobré jitro. Ne, není vám kladno? Není, proč? Jak jste se vyspala? Myslím, že jsme se vyspali dobře. My jsme se vyspali dobře. Peťo! Prosím vás, zmizte, rychle. Takže se nestýš, takhle býváte. Ano, tetičko, já to uznávám. Uznávám to, je to velice trapná a řekl bych i žinantní situace. Tetičko, ale já ti přísám, že jsem celou noc spal tady dole v laboratoři. A jak pak se svyspínkal? No, myslím, že jsme se vyspali dobře. Co? No ne, já jsem chtěl jenom říct, že jsem měl docela hezké sny. No, fabrika zatím mohla vyletět do povětří. No. Kdyby byl strýc Eduard naživu, ten by ti takové riskantní pokusy nedovolil. Jo, ty se zlobíš kvůli tomu výbuchu. No, vidět to po 27. Děkuji, pátek mi, pa. A pamatuj si, že sklenáře platím tentokrát na post. Děkuji pěkně, teti. Vždyť vás tetička mohla vidět. Musím vám říct, že jste mě teda překvapil. Ano. Byla to prima noc, co? Ano, jistě, ohromná. Jenže já se na nic nepamatuju. Psst. Takovou řečí můžete popudit každou milenku. Já vás tedy nechci urazit, jenomže... To jste mohl říct rovnou. Proč jste chtěl spát v laboratoři? Já nechápu, o čem mluvíte. Mluvím o té slečně, co jste tu měl přes noc. Já? Nemusíte zapírat. Jsem moderní žena bez předsud. Já vám přísahám, že kromě vás tady nikdo nebyl a není. Tady si to můžete všechno... Tady máme svoje věci. Myslím, že to je všechno. Prosím vás, postavte se vedle tý. Běžte. Musíme jít. Vezmeme si kabát? Snad to není doopravdy... Golem. Spíš golemka, ne?
Nechceme aspoň klobouk? Jero! Jero, pojď se! Pojď se honem podívat, pojď se! Petře. Kde jsi? Petře! Petře, já jsem tady. Péťo! Haló, je tu někdo? Ovšem Kamaber International považuje váš návrh za skvělý, pane Karene. Geniální myšlenka, francouzský sýr a pražská šunka v jedné konzervě. Ani jedna recepce se bez toho neobejde. Madame Cloche, naše konzervy a vaše sýry patří přece dohromady. Naše podniky jsou předurčeny k sňatku. Jenom lituji, že jsem ještě neměla to štěstí poznat vaši dceru. A já zase velice lituji, že s vámi nemohl přijet váš pan syn. O, byl bys meškal do stíhy ve Flambery a to by byla opravdu škoda, protože koňům rozumí. Pokud jde o ženy, je můj úsudek spolehlivější. Omluvte mě, pardon, naléhavý obchodní rozhovor. Myslím, že vám budu moci představit svou dceru ještě dnes, madam. A to nás tedy opravdu těší. Kde pak je? Tak kde ji máte? Slečna, dcera nám jaksi unikla, ale mám spolehlivý... Jak si vám unikla? Jak si? Víte, co to znamená? To znamená, že si nevezme mladého Kloše. A když si nevezme mladého Kloše, bude ohrožena fúze našich podniků. A když nedojde k fúzi, nezískáme francouzský kapitál. Jedináčkové v obchodním podnikání jsou strašné riziko, Hermane. Tak, a teď se připravte na nejhorší. Bydle mašu půjde. Ježiši, co to dělá? Bolely by nás nohy. Petře, tak to se mi začíná líbit. Tak se mi zdá, že jsem vaší vinou přestala být jedináčkem. Ale kdybychom byli sestry, pak vy jste můj tatínek. A nebo je to naše dcera? Ale ve vašem případě bych radši volil tu druhou alternativu. Dcera nebo sestra v každém případě je skvělá. No, není ani skvělá, ani strašná, ani hodná, ani zlá. Ona prostě funguje. Děkuju. Nerozumím. Říkám, že děkuju. Co to je? Co to je? Ale jak ví, kde mám svoje věci? No, to je docela jednoduché. V jejím paměťovém systému jsou zaregistrovány všechny záznamy vašeho organismu. Petře! Prosím. Vy jste genius. A víte, že jsem sám nečekal, že to bude mít takový úspěch. To si zasluhuje přípitek. No jistě, skočím pro flašku. Moment. Kam jde? Chceme flašku.
Co myslíte, můžem to risknout? Proč ne? Tak dobře, vem dvě lahve červenýho, 6 rohlíků, šunku, uherák a kafe. Tak, a co tomu říkáte? Já se z toho pořád ještě nemůžu zpamatovat. Vážně. A to si představte, že za nějakou dobu bude mít každý člověk svého dvojníka. Každý. Ne. A že mu bude takhle oddaně sloužit. A co když ji potká domovnice? No, ano, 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 ano. Jo, jo, tak to se pojďme podívat. Jo. Jednou za vás bude přednášet i na výstavě. Opravdu? To nemyslíte vážně? Je pan lékárník. On ji pozdravil. Tak, vidíte, co jsem vám povídal. A pan Zuchánek taky? Tak, a teď. Teprve teď, ať mi tetička něco vykládá. Ve všech novinách se dočte, že jí Péťa není obyčejný blázen. A to jí taky zaplatím všechny účty za skleráře. Peníze už teď nebudou žádný problém. Hejte se, nemohl já bych za to dostat i Nobelovu cenu. Určitě. Jo. Ale jak jste to jenom dokázal? O, jak, no, bylo docela jednoduchý, já jsem... Tak abych se vám přiznal, tak já vlastně ani nevím. Ale když se vám to podařilo poprvé, tak se vám to určitě podaří i podruhý. No jistě. No prosím vás, ale do té doby o kolem se ani slovo víte, protože já musím najít přesný postup. Prosím vás o to. Já můžu přijít až s hotovou věcí. Ale pak... Petře, já mám pocit, že začíná nová epocha lidstva. Jsem si to teda nepředstavoval. Co se divíte? Je to moje dokonalejší kopie. Silnější a obratnější. To je strašný. Ona neplatila. Mít peníze je prospěšné. Snad, ale krásně není čestné. To víte, čest. Čest to není exaktní pojem. Ona uvažuje přísně logicky. Ale vždyť ji mohli zavřít. Nikdo mě neviděl. No, víte, ona není na tyhle složité operace prostě zajetá. Co pak se musí zajíždět jako automobil? No, i člověk se musí přece všemu naučit. Musí se naučit chodit, mluvit, pracovat a taky milovat. Tak na tu Nobelovku. Co? Alkohol nám neprospívá. Petr Vondráček, narozený 18.7.1895, svobodný katolík, nedostudovaný inženýr bez stálého zaměstnání, majetkové poměry. Chápete to, Hermane? Láska má někdy křivé brýle, pane generální. A nikdo s ní nic nesvede. Leda snad nová láska. Dobrý den, Věruško. Podívej, co jsem ti... Dobrý den, Petře. Jo. Tak, Věro. Líbání nám neprospívá. Ano, líbání není hygienické. Může být zdrojem infekce. Ty jsi mě opravdu nepoznal. Je. No jo, ale taková krásná kytka, víš, co mě stála? Tedy strachu, když jsem ji rval v plukovníkově zahradě. To víš, květiny nám neslouží. Co to je? Co to je?
Trochu se to tu změnilo, veď? No co pak ty s ní nejsi? Ty s ní nejsi spokojená, veď? Ne, to ne. Fakt. Funguje perfektně. Je to fantastický úspěch. No, tedy jestli něco nesnáším, víš, tak, tak je to soucit. Zase nic. Nic. Včera už to byl 24. pokus. No a? Jenom hromada králičích chlupů. Já už bych mohl vyrábět soborelů pro plešatý králíky. Tak už se netrá. Se ti řekne. Usměj se. Víc. Ještě. Zkuste mu dát brýle. Víte přece, že Věra si potrpí na intelektuály. Vemte si tyhle, Ludvíku. Tak něco seriózního. Víte, jaký je váš úkol? Spolehněte se, přivedu ji zpátky. Nejdíl do dvou dnů. Před dvěma lety jsem dostal automobil od jedné vdově ještě dříve, než jsem ji stačil políbit. Doufám, že vás upozornili. Žádný hovor o penězích a o přepichu. Moje dcera tím vším opovrhuje. Ostatně poskytl jsem jí dost prostředků, aby si mohla ideály dovolit. Buďte bez starosti, takový mladý husičky, to byl můj obor. Už toho pomalu začíná mít dost. Co tohle všechno znamená? Proč to udělala? A kam vzdala mé knížky? Zabírali nám moc místa. A kde má závojnatka? No ta snad tolik místa nezabírala. Zelí je zdravé. Což? Ty? To je neuvěřitelný. A ty mě máš zítra poprvé nahradit na výstavě. Ano, budu pracovat za tebe. Dokonalej než ty a pro tvoje dobro. My, stroje, budeme pracovat za člověka, dokonalej než člověk a pro jeho dobro. A nyní předávám slovo naší asistentce. Petře, já mám strach. Buď klidná, já taky. Jenomže já se bojím jinak. No, nejhorším utečeme zase na střechu. Dámy a pánové, právě jste viděli dnes již slavného mechanického člověka, sestrojeného profesorem Vondřichem. Výstava našeho spolku Futurum vám chce na konkrétních příkladech dokázat, že jenom v technice a vědeckém rozvoji je naděje lidstva. Ty se chceš opravdu pustit do dalšího pokusu? Kolikátý už to bude? Vem koště, zameď ty střepy. A myslíš, že pak budou lidi šťastnější? No samozřejmě. No kdo za tebe pracuje? Golemka. Kdo za tebe uklízí, vaří, smejčí? No Golemka. Dokonce mi čistí zuby. Ano. Provedeme přesnou rekonstrukci toho večera. A tak ani láska již nebude spoutána předsudky a bude osvobozena od konvencí. To bude mít ovšem dalekosáhlé důsledky v sociální sféře. Rozpracování této tematiky však na vědce teprve čeká. Prosím, přistupme k další koleji. Dovolíte, slečna Karenová?
Já jsem redaktor Ludvík Přibyl. Chtěl bych vám vyslovit skutečně svůj obdiv. Sloužíte vznešené myšlence a lidstvo vám jistě bude jednou vděčno. Vděčno? O, vy jste dokonce skromná. Právě proto chci vás napsat článek do novin, abych aspoň malým dílem prospěl vaší myšlence a vám osobně. Věřte mi, že moje úmysly jsou skutečně počestné. A... Já vám rozumím. Chcete mi prospět. Říkal jste, že chcete vytvořit umělého člověka. Ano, ale jak je to dál? Pak si vysvětloval podstatu svých pokusů. No, to tě moc nezajímalo, že jo? Zajímalo, jenom že jsem měla strašný hlad. No. No ano, no to je ono. Měla jsi strašlivý hlad, já jsem se tě tenkrát optal. Nemáš hlad? Nemáte hlad. Nemáte hlad? Máme. No tak výborně, tak já udělám polivčičku. Ne, musíš udělat přesně to též, co tehdy. A to bylo? A to bylo biftek. Když jsi prostíral, tak ses dotkl tváří mých vlasů. Pochop, tady jde o budoucnost světa. Když ne... rekonstrukce, tak rekonstrukce. No. Taky jsi tehdy říkala, že ti ten biftek hromě chutná. Za to dneska jako podrážka. Tak Věro. Vy ale umíte vařit. Ten biftek mi ohromně chutná. Jo, trochu kečupu? Když budete tak hodný. A v tomhle okamžiku se ozvala teta. Péťo! Dobrý den, tetičko. Já jsem si tam povídal sám pro sebe, mám tam nějaký problém, no jako každý vědec. Vědec. Ty tu někoho schováváš, ale ne, viď? Ale ne, teti, no vůbec tady nikdo není. No to se můžeš sama putnout. Prosím. Není ti nic, neměl by jít k psychiatrovi? Paní plukovníková říkala... Prosím. No ale musí mě prozradit. Co je? No ovšem, že mě to dřív nenapadlo. Krev, jak jsi se řízla do prstu. Zvýšená doba ohřevu, protože jsem kvůli tobě zapomněl vypnout elektřinu. Ale co je hlavní? Záření. No, chápeš? Co děláš? Hraju si na stvoření světa. Jestli se můžu přiznat, slečno Věro, nejvíc mě na vaší přednášce zaujala ta pasáž o lásce. Láska jak... nebude spoutána předsudky. Jste okouzlující. Pane vrchní, dva koňaky. Mám doma gramofon. Krásný desky. Osvobození lásky od konvencí bude mít dalekosáhlé důsledky i v sociální sféře. Celá struktura ale... společnosti... Povídám, že mám doma desky. Proč? Budeme spolu naslouchat hudbě a potom... A potom? Jsme přece oba lidé bez předsudků. Odvrhneme konvence a oddáme se jenom naší lásce. Ale proč? Protože vás miluji. Já vám nerozumím. To přece není otázka rozumu, teď já jsem ztratil rozum, co to jsem vás uviděl. Já jsem ztratil rozum, ztratil jsem svou vůli a opravdu, já za vámi půjdu kamkoliv řeknete. Moment.
Moment. Opakujte to ještě jednou. Takže půjdu s vámi kamkoliv poručíte. A to je... miluji? Víš co, já mám tady dole auto. Pojedeme spolu. Celý svět bude jenom v našich srdcích. No co, já chci jenom tebe. Co pro nás znamenají peníze, přepich. No. Počkejte, co jsem provedl, urazil jsem vás. Musíte mě vyslyšet, zůstaňte ještě chvilku se mnou. Ztrácím s vámi čas. Ne, mějte slitování. Slitování? Tak já vám něco řeknu. Já nejsem redaktor, nemiluju vás a nemám ani ten gramofon. Váš tatíček mi jenom naděl, abych vás přivedl domů. Já jsem úplně na dně, takže vy jste moje jediná naděje. Tak nedělejte fory a vraťte se zpátky. Podívejte si, já dostanu svých 5 táců a vy zas dál budete bydlet ve svý přepichový vile, budete se bavit, jezdit po světě, v penězích se budete jenom topit. Já vás miluju. Co? Opakujte to ještě jednou. Půjdu s vámi. Jsem rád, že jsem se v tobě nesklamal. Já jsem věděl, že... Chtěl bych jenom připomenout, že díky svým zkušenostem a dlouholeté praxi... Můžeš klidně pokračovat. Chtěl jsem jenom říct, já jsem věděl, že mě máš ráda a že mě neopustíš. Je to prospěšné, ne? No ovšem. Zítra tě v divadle seznámím s madam Kloš a hned dojednáme svatbu. Doufám aspoň, že tvůj návrat znamená i souhlas. Ještě nevím. Chápu, chápu. Mladý Kloš není mladý, o jeho charakteru se nedělám iluze a chytrý se může zdát jenom své vlastní matce, ale má jednu rozhodující přednost. O co je nižší jeho inteligenční kvocient, o to vyšší je jeho bankovní konto. Peníze? Podívej se, Věruško. Ideály jsou krásná věc a já si jich velice vážím. Opravdu velice. Ale peníze jsou taky krásná věc a těch já si vážím víc. Věř mi, že si nepřeju nic jiného než tvoje štěstí. Kolik? Kolik štěstí? Kolik má mladý Kloš peněz? Já to věděl. Hned se pozná, že jsi moje dcera. Petře, zbuď se! Podívej! Podívej! Člověk by ani nepoznal, že to jsou... že to nejsou, viď? Povedlo se. Povedlo se nám to. No, Petře... I pánbůh po stvoření odpočíval a pánbůh ví, jestli si přitom nepřihnul. Někdy ho začínám podezírat, že si přihnul i před stvořením. Napíšte. Alkohol mi neprospívá. Porazili brata hlavního vchodu. Co vojsko? Zavolali se vojsko. Přidali se k tělníku. Nezbývá, pánové, než vyjednávat. Budeme přece kapitulovat. Co chcete tedy dělat? Pánové, klid! Slibuji vám, že zlikviduji všechny stávky a vzpoury a ručím za to, že se už nikdy nebudou opakovat. Dovolte, abych vám představil několik exemplářů z první série mých robotů.
Zaplavím těmito mechanickými dělníky svět a odstraním tak jednou provždy nebezpečí sociálních nepokojů. Moji roboti jsou naprosto spolehliví a hlavně lací. Nemají strach a necítí bolest. A nevzbouří se? Nepřidají se k dělníkům? Přesvědčte se. 0.17, zabijte se! Co je s vámi 0.17? Vy jste ještě živ? Neslyšel jste příkaz? Víte, že bych si okamžitě stovku těch, jak jste to říkal, jak se jmenují? Robotů. Ano, no, robotů. Stovku robotů. A net bych si jich stovku objednala. Teď může jít taylorismus a všechny ty ostatní krámy do muzea, co? Tady je nejlevnější pracovní síla na světě. Ale také velice nebezpečná, madam. Já bych se jich bál. Ach, to chce pevnou ruku. Bohužel spisovatelé nemají vaše zkušenosti, madam. Příliš fantazírují. V praktickém životě je naštěstí něco takového nemyslitelné. Myslíte? Co o tom soudíte vy? Chtěli hovořit o finančních podmínkách svatby, madam. Ne? Vy se mi líbíte, Věra. Vy byste si s takovými roboty jistě dokázala poradit, že? Myslím, že budou prospěšní. To by byl největší biznis od stvoření světa. Raušku. Už jsem se nemohl dočkat. Teprve, když jsem tě ztratil z očí, tak jsem poznal, že tě opravdu měl. Nejdřív jsem lásku jenom předstíral, ale pak bylo to silnější než já. Miláčku, musíš otci všechno říct o naší lásce. A když ho pěkně poprosíš, tak jistě dovolí, abychom se my dva vzali. Co? Miluješ mě přece, nebo ne? Jsi moje kočka. Řekni, že jsi moje kočka. Já tě naučím lásce. Ty moje králíčko. Ježiši, ty to budeš doopravdy jíst? Mám hlad jako vlk. No počkej, já ti snad udělám něco jiného, nechceš? Vždycky jsem zastával názor, že králičí maso je opomíjeno neprávem. Pokud ovšem to králičí maso je z králika. No, a co je tedy tohle? Má to stehínkama, mělo to hlavu, uši, ocásek, mělo, no? No jo. A voní to snad špatně. Musíš uznat, že tu je jistý rozdíl. No je, anebo není, to je právě to, co já se pokouším zjistit. Tu máš, vem si taky. No to si nemyslíš, že budeme jíst pořád jenom králíky. Počkej, až prodám svůj objev. To budeš snídat kaviár a k obědu budeš mít humry a ústřice a budeš to zapíjet šampaňským jako sodovkou. Až prodáš svůj oběd? No jasně, budeme milionáři. Ale to nesmíš udělat. Věruško, já přece nemám továrny, abych mohl vyrobit dostatečný počet golemů. To chce laboratoře, desítky laboratoří, ale hlavně stroje, tisíce strojů. Okradou tě. To já se nenechám. Petře, já mám strach. Ty blázinku, postavím pro tebe krásnej velikánskej bílej zámek. Stará se má s Arkádama? No ano, jak jsi to uhodla? A před tím zámkem bude velká zahrada a v ní se bude procházet páv. No tak tedy páv, to mě nenapadlo, páv. A taky v té zahradě bude vodotrysk. Po rybníce poplují labutě. A před vchodem do toho zámku bude pro tebe neustále připravený velikánský červený osmiválec se šoférem. Jistě v uniformě. Bez uniformy.
A ten osmiválec je černý. No, tak tedy černý, ale mně se spíš líbí červený. A tohle všechno myslíš docela vážně? No, smrtelně vážně, a já to taky dokážu, to uvidíš. Možná, ale beze mě. Petře, právě od takového bazénu, auta a zahrady, přesně z takového zámku jsem odešla. Nevzdám se přece svého úspěchu. To po mně nemůžeš žádat. Právě tohle žádám. Ne, ne, to já neudělám, za žádnou cenu ne. Pak tedy já... Peťo! Neschází ti králík? Zdá se, že ti spíš přebývají. Co je to? No, to jsou, tetičko, vlastně, no, moje děti. Co to? Fuj. Věro? Věro? Čistý vzduch? Věro? Co to zase vyvádíš? Pracuji pro tvoje dobro. Já se zblázním. Dobro, každý se tady stará jen o moje dobro a jsou z toho vždycky jen maléry. Dej mi pokoj. Dejte mi pokoj oba. Petr nám ublížil? Já bych si dala cigaretu, jo? Ale kouření nám neprospívá, já vím, ale dneska výjimečně. Co je? Chceme cigarety. Počkej, já tady nějaký mám. Schovala jsem je před tebou, no, ale kouřím jen, když je mi na nic. Pojď sem. Sedni si. Něco není v pořádku? Tak co se stalo? Víš, já mám Petra ráda. Ráda? Co tím získáváme? Nic, jenom slzy. A slzy mají nějakou cenu? Já nevím, asi. Asi ne. Tak proč děláš slzy? Já jsem se s ním rozešla. Správně. Bere čas, bere peníze a přitom malá naděje, že bude mít úspěch. Tak abys věděla, tentokrát ti to nevyšlo. Objevil postup? Dneska se mu to podařilo. Není správné, že jsme se s ním rozešli. To znamená největší biznis od stvoření světa. Bude bohatý. Bohatší než mladý Kloš? Právě. On si ani neumí představit, co ho čeká. Potřebujeme Petra znovu získat. Já nikoho získávat nebudu, rozumíš? Nechci! Ale já chci. Okamžitě se k němu vrátíš. Co? Snad mě nechceš poroučet. Ty, co si vlastně o sobě myslíš? Musíš se k němu vrátit. Za každou cenu. Nikdy, rozumíš? Nikdy! Věro. Ty jsi mi odpustila. Byla jsem nerozumná. Ne, to neříkej, protože naopak já jsem se choval jako hlupák. Měla jsi úplně pravdu, co pro nás znamenají peníze. Já na ně kašlu. Ne, zapomeň na všechno, co jsem ti včera povídala. Prodáš svůj objev, no, a budeme mít. Proč bych to dělal? No, ty když mám tebe, tak to už nepotřebuji vůbec nic. Stejně by mě okradli. Tebe snad, mě ne. Hned zítra tě přivedu ke svému otci. Jo, to se kvůli mně chceš vrátit domů? Ne. Takovou objektu já nemůžu přijmout. Pro vědu a pro lidstvo je každá, jak to říkáš, oběť? Ano, oběť. Je každá oběť malá? Ne, to já nemůžu přijmout za žádnou cenu. Ale... Jsi moje kočka, viď? Budem dělat lásku, ty můj králíčku. Madame,
Pánové, neváhám označit tento okamžik jako historický nejen pro obě naše firmy, ale pro celý evropský průmysl. A proto dovolte, abych připil na úspěch našeho obchodního spojení. A já, pánové, připijím na zdar našich podniků a na štěstí našich dětí. Štěstí nebude. Pardon? Co to má znamenat? A svatba taky nebude. Jak? Věro, já opravdu nechápu. Pane Karene, vy jste se osobně zaručil. Správní rada firmy učinila o vašem sňatku závažné rozhodnutí, slečno Karenová. Všichni souhlasili. I pan Karen. Máme to v protokole. Slečno Karenová, já apeluji na vaši rozvahu. Věro, vzpamatuj se. Tady jde o víc než o tvoje soukromé city. Fúze našeho podniku se společností Madame Cloche. Fúze nebude. Věro! Mám smlouvu a o té neustoupím a je na ní váš podpis, pane Karene. A já ji nezruším, pokud budu živa, tím si můžete být. Slečno, uvědomte si, že jste zničila největší šanci, jakou kdy naše firma měla. To je skandál. Já budu žádat odškodné. Snad není nic ztraceno. Doběhnu pro madam Kološ, omluvíme se a... Ano, prosím, klid, klid. Je třeba zaujmout stanovisko, které by... Já protestuji, prolašuji jméno Makulovou. Pane řediteli, uvědomujte si svoji odpovědnost. Zatěž to oko! Jménem banky, já nevím, jak tam... Zatěž to oko! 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 Mám pro vás mnohem výhodnější obchod. Největší biznis od stvoření světa. Ale co smlouva? Slyšela jsi, madam Cloche? Myslím, že smlouva s madame Cloche nás už nemusí zajímat. To je strašné. Chtěl jste snad říct výborné, ne? Madame Cloche měla patrně v knize osudu napsáno... Madame Cloche měla uvolněný volant a možná jí nefungovaly ani brzdy. A nyní dovolte, pánové, abych vám představila svého skutečného snoubence. Prosím. Nejdřív by se museli vyjádřit v laboratořích bez odborného posudku. Tam nic nezjistí. Stavba tohoto odvozeného králíka i jeho matrice je úplně tak. Jen se podívejte. Opravdu nejsou od sebe vůbec k rozeznání. Ale my potřebujeme záruky, že to nejsou pouze dva podobní králíci z jednoho vrhu. Chcete mě snad obvinit z podvodu? Nechme těch malicherných sporů, pánové. Dovolte, abych vás raději pozvala na dnešní oběd, při kterém oslavíme naše zásnuby. A já vám při té příležitosti předvedu důkaz, který rozptýlí všechny vaše pochyby, pánové. Mně se totiž podaří. Překvapení se nemá prozrazovat předem. Ale já jim přece musím... Co si přejete? Přišel jsem za tebou, kočičko. Prosím? Já tušil, že budeš mít velkou radost. Ale já... Jak vidíte, tak spěchám. Počkej. No počkej! Tak takhle. No, to se teda povedlo. Předtím si mě málem zabila, najednou mě vůbec neznáš.
Tak z toho bys teda vybruslila moc, lacino. Víš? Já vám nerozumím. A vůbec vás neznám. No konečně, kde jste byla? Už jste museli začít, tak pojďte rychle. Snad nyní i poslední skeptik uzná význam prvních úspěchů profesora Vondřicha. Profesora Vondřicha. Tedy význam profesora Vondřicha pro ženy a pro jejich osobnost. Jděte pryč. Nezávislost a... Navalíš pán Babek, jinak ji překazím zásnově s tím potrhlým vynálezcem. Čekám tě před zámkem. Ano. Lidé se věnují pouze radosti, kráse a lásce. Počkejte! Počkejte. Co pak? Vždyť jsi přece přál, abych odešel. Co jste to říkal o těch zásnubách? Vy nevíte? Tak dovolte, abych vám připomněl, že máte v poledne zásnuby s tím podvodníkem. Ovšem pozor, pouze za předpokladu, že mi jako malou upomínku na naši velkou lásku věnujete předem takových, no řekněme, 10 táců, jo? Tak peníze? Ty dostanete až potom. Nejdřív ji musím zničit. Měli jsme ji přivést hned. A proč mám tady svůj největší trumf? Není v pořádku. Kolemka. Tak co se stalo? Musela jsem ji zamknout. Zuřila? Ne, to ne. Přestala fungovat? Ne. Tak co tedy? Tvrdila, že ona je skutečná Věra. A ty, že jsi tady golemka? Ano. Pravděpodobně u ní došlo k inverzi vědomí. Já se pokusím analyzovat celý ten jev. Pánové, omluvte prosím malé zdržení mé dcery. Mohu vám zatím nabídnout aperitiv. Kdo ti vůbec dovolil jednat za mě? Místo, abys mě poslouchala, začneš si takhle vyvádět. Uklidni se, určitě bude spokojená. Získala jsem zase Petra. Budeme mít smlouvu, dostaneme peníze. Spoustu peněz. Mluvíš stejně jako můj otec. Já chci jen tvůj prospěch. Ale já nechci, rozumíš? Já si to prostě nepřeju. Musíš si přát. To je přece chybná reakce nechtít dobro. Víš ty, co jsi? Stroj. Obyčejná mašinka. Oživlá kalkulačka. Ale, sestřičky. Co pak to je? No to se přece neslyší, aby tak roztomilá dvojčátka na sebe křičela. To je ale podoba. A na mou duši k nerozeznání. Tak teď by mě jenom zajímalo, která z vás dvou zabila tu Francouzku? No. Byla to ty? Já ne. A nebo snad ty? Nevím, o čem mluvíte. A? Sestřičky drží basu. Co? Co si to dovolujete? Podívej se, viděl jsem tě, jak se zhrabala v jejím autáku. Je to tak? Nebo to byla ta druhá? Konečně mi je to fuk. A zajímalo by to možná tu nažehlenou sebranku tam dole. No a taková rafinovaná vraždička není žádná legrace. A možná by se některým z těch panáků docela hodilo, aby Karénova dcera šla do lochu. Okamžitě zmizte. Rád, králíčku, rád. To víš, co bych pro tebe neudělal. Ale napřed navalíš 20 hadrů. Jak se seberu a uvidíš. To neuděláte. Udělám.
Udělám. Tak co? Dobrá. Ty jsi ho zabila. Teď už nám nemůže škodit. A kam nepůjdeš? Už toho mám dost! Řeknu všem, kdo jsi. Řeknu, že jsi ho zavraž... Dobro. A to si jí musela takhle spoutat? Dělala trochu potíže. Víš, Věro, nezacházíš si zrovna nejlíp. Je to pravda, svým způsobem jenom stroj, ale přece jenom... Moment! Chvíli sem někdo může přijít. Schováme ho do skříně. Já. To jsem udělala já. To je ten slibovaný důkaz. Doufám, že bude dostatečně přesvědčivý i pro nedůvěřivé pány ze správní rady. To je dílo tady Petra. Odvozením země stvořil tuhle, jak on říká, golemku. No, není ovšem ani zdaleka tak dokonalá. Zrovna dneska u ní došlo k inverzi, což... Co to vykládáš, Petře? Vždyť já jsem přece Věra, co pak mě nepoznáváš? Tak něco dělej odvažně přece! Nebo se chceš opravdu oženit s tou? Nevidíš, že se spolčila s otcem? Jemu není nic svatý, já ho přece znám. Chtějí ukrást tvůj oběd. Jsou oba stejní! Skutečně. Není to dokonalá kopie. Moje dcera by se nikdy takhle nevyjadřovala. Ano, dámy a pánové, neváhám prohlásit, že budete svědky v pravdě historického okamžiku.
Věřte, že tato slova nejsou senzačním Karenově projektu žádnou nadsázkou. Teprve spravedlivý soud dějin ocení nesmírné zásluhy pana Karena. Ale nebudu již déle napínat vaši zvědavost. Spatříte nyní na vlastní oči senzační objev, který vzrušil celý svět. Budete mít možnost porovnat slečnu Karenovou a její derivát, nebo jak už se všeobecně ujalo, její takzvanou golemku. Prosím, slečno Karenová. Ještě zvyklá na přítomnost tolika lidí, ale jsme přesvědčeni, že ověřovací série už bude pracovně efektivní. Prosím o pozornost. Dámy a pánové, pan ředitel Karen a duchovní otec našeho objevu, pan Vondráček, jsou připraveni poskytnout vám informace. Prosím, prosím, prosím. Tisková kampaň probíhá nad očekáváním. V nejbližších dnech zahájíme přípravy k výrobě. Pánové, myslím, že o budoucnost nemusíme mít obavy. Tím spíš, že sňatkem mé dcery získáme 50% podílu pana Vondráčka. Takže 75% máme v kapse. Nějaké dotazy nebo návrhy? Jestli dobře rozumím, v případě úmrtí mého manžela budu mít jeho podíl celý. Ovšem, to je logické. Kalkulujete naprosto přesně. Ale tak daleko přece nemusíme myslet. Dovolte, abych oponoval. Domnívám se, že připomínka mé dcery je naprosto racionální. Snad nechcete vážně navrhnout. Navrhuji ustavení komise, která připraví podklady a provede příslušná opatření. Mám pocit, že byste měl svůj návrh detailně objasnit. A no pocity nemáme ani čas, ani peníze, pánové. Jsme povinni starat se o prospěch firmy. A složení komise? Moje dcera a já. Jak vidíte, dokumentace vašeho objevu je nyní v naprostém bezpečí. Ode dneška můžete klidně spát.
Nejsem zvyklá tolik pít. Potřebovala bych trochu na čerstvý vzduch. Já taky. Pojďme ven na terasu. Ano. Zhluboka dýchej. Za chvíli nebudeš o ničem vědět. Podívej, dolů mi spadl náramek. Tamhle. Všechno jsem zařídil, pane řediteli. Dej sem tu obálku. Povídám, dej mi ty recepty. Jsou moje, já jsem je objevil. A já se za ně dneska vdala. Snad mě nechceš doopravdy zabít. Ale ano, já už tě totiž nepotřebuju, není to logické? Když mě zabiješ, bude skandál, to je zas moje logika. I skandál může být prospěšný. Je to levná reklama. Dobře. Vezmi si. Máte nevěstu? Kterou? Vy před námi schováváte. Ne, kde pak, co vás to napadá? Odpočívá ve svém pokoji.
Zabila jste ho? Ne, já nikoho nezabila. Utekl jim. To se dalo čekat. Petr? Máš snad ještě jiného ženicha? Vy ho chcete... Byl to přece tvůj návrh. Samozřejmě, já jenom jsem myslela, že... Přijdete sice o svatební noc, ale jeho podíl stojí za to, ne? Moji hoši se o něho postarají. Ještě dnes. Čistá práce. Gratuluju. A přiznávám, nevěřil jsem, že to dokážete. Jestli se nemýlím, tak jsem majitelkou ideální poloviny jeho objevu. Také si ji plně zasloužíš, vidíte. Pak tedy nepočítej se zahájením výroby golemu. Všechno je perfektně připraveno, já nechápu. Nedám souhlas. Věro, prosím tě, řekni tady panu Grossovi, že jsi to nemyslela vážně, že odvoláváš a... K tomu mě nikdo nepřinutí. Ani ty. Měla byste ovšem uvážit jednu okolnost. A to? Že jste zabila svého manžela. Zapomínáte na to, že mluvíte s mou dcerou. A vy zapomínáte na prospěch firmy, pane řediteli. A přece nechcete opravdu obvinit Věru, že... Promyšlená vražda v den svatby... To je přitěžující okolnost. Z toho kouká nejmíň 20 let. Pokud ovšem budete mít dobrého advokáta. Chcete mě zastrašit? To se vám nepodaří. Nemáte důkazy. Vážená slečno Karenová, před vámi stojí nejmíň tucet svědků, kteří dosvědčí, že vás viděli při činu. No tak, hoši. Vy jste přece vůbec nic neviděli. Vždyť vy jste tady přece vůbec nebyli! Nemám pravdu? Dobrá, vzdávám se své poloviny. Samozřejmě, v můj prospěch. Souhlasím. Já jsem věděl, že my dva se dohodneme. Oceňuji váš realismus, slečno Karenová. Hned zítra vám nechám připravit smlouvu.
Ještě maličkost. Největší biznis od stvoření světa se nekoná, pánové. Na co čekáte? Zapomínáte, že je to vaše dcera, pane řediteli. Za ní! Musíme jí dostat za každou cenu. No co stojíte? Dělejte! Petříčku! Zmizte! Peťo! Ty jsi se vrátil? Tak vidíš. Dokud byl ten střeštěnec tady, hubovala jsem, že dělá z matky. A teď jsem nervózní, že se tu nic neděje. Ničemu nerozumím. Na vlastní oči jsem přece viděla... Moji mrtvolu. Pochopil jsem všechno při tiskové konferenci, když jsem uviděl tvoje slzy. Golemka plakat neumí. Tak proč jsi mi tam teda nechal? Byla strašně silná. Já sám bych ji nedokázal zničit. A kdo jí tedy? Golem. Cože? Golem. Golem? Jenom ten se mohl ubránit a zlikvidovat golemku. Odvodil jsem tedy svého dvojníka. Teda Petře, já bych tě nejradši... Víš, jak jsem brečela, když jsem tě tam našla? Zničil jsem ho, když splnil svůj úkol. Ještě by si to mohla se mnou splést. Když mě budeš zlobit, tak si stejně udělám jiného Petra. Nevěříš? Ukradla jsem tvoje recepty ze sejfu. Opravdu? A už jsi je prohlédla? Ne.
No teda. A kvůli tomuhle mě mohli málem přizabít. Ty pravé před tebou sebral golem. Petře, snad je nechceš spálit. Chceš říct, to nám neprospívá. A tvoji golemové? Není dost těch tam dole, co nás honili. Petře, pověsíme si doma zase obrázky, jo? A koupíme si zase všechny knížky. A já začnu pracovat. A budem dělat spoustu zbytečností. A já se budu sama umývat a oblékat. A to by bude. Já ti nevím. Jsme vlastně manželé? Svatbu přece měli golemové. Golemové? Jak živ jsem o žádných neslyšel.